Vážení přátelé, je to další díl mého pořadu z Ostra. A dneska to nebude jenom o jednom konkrétním tématu, ale bude to spíš několik kratších glos na různé aktuality, které mě zaujaly v tom uplynulém období. Jak jste si možná všimli, tak sociální síť Twitter cenzuruje odkazy na nezávislá média. Pokud píšete tweet, ten příspěvek na Twitteru, a chcete tam dát odkaz třeba na Aeronet nebo Zvědavce, no tak ten tweet se prostě neodešle, tak ten algoritmus Twitteru to prostě blokuje. A týkalo se to i Parlamentních listů, tam už to teda odblokovali, ale třeba Aeronet, ten tam nefunguje pořád. A já si myslím, že je to jenom další důkaz toho, jak se kmotři bojí. Protože kmotři spoléhali na to, že tady mají monopol na informace, že taková ta velká kmotrovská média typu Lžidnes, Ovinky.cz, Česká bolševize a další, takže tu mají prostě monopol na informace a že se lidé nedozví nic jiného, než to, co se objeví v těch médiích. Nicméně to už dávno neplatí, právě díky těm nezávislým médiím typu Zvědavce, tak se lidé dozvídají informace, které měly být pro ně zamlčené. Vys například to lithium loni, kdy minister Havlíček za ČSSD těsně před volbami podepsal to extrémně nevýhodné memorandum o lithiu. A média to samozřejmě zamlčovala, aby se tu lidi nedozvěděli, aby se nezačali bouřit, ale právě díky Aeronetu a dalším nezávislým médiím, tak díky tomu se tu lidi nakonec dozvěděli a potom už to musela přiznat i ta česká bolševize a ta další média plná prostitutek. A právě to si myslím, že srazilo ČSSD vás v těch volbách. No a jak jsem říkal, chcípající kobyla kolem se nejvíc kope a pokud kmotři už dělají něco podobného a takhle okatě cenzurují sociální sítě, tak to už jim hodně hoří kůdl pod zadkem a to už mají hodně vratkou pozici a myslím si, že už je to předposlední fáze před tím, než ty kmotři konečně přijdou o svou moc. No samozřejmě Češi na to zareagovali v Domu lidové tvořivosti, kdy Twitter přejmenovali na Twitter, nebo též přiléhavě na Twitler. No ale spousta Čechů, to je dobře, také odchází z Twitteru na ty nezávislé sociální sítě, jako je ta ruská síť VK.com nebo ryze česká vlastenecká síť MyČeši.cz. Tomu doporučit zase na obou sítí, takže je tam taky můžete najít. No, druhé téma, které jsem dneska chtěl zmínit, je to, že jíst kebab v Hradci Králové může být pořádná otrava. Asi jste si všimli, že v Hradci v té jedné provozovně tam ten kebab byl plný toxinů, kvůli čemuž asi 40 lidí skončilo v nemocnici. Já se tomu ani nedivím, já se spíš divím, že se to stalo až teď, protože po internetu už další dobu kolují fotografie dokazující, jak je dodržována, či spíše nedodržována hygiena v těch kebabárnách. Je to opravdu hnus, co se tam děje. Podívejte se na Facebook Národní demokracie, tam jsme ty fotky sdíleli. A je to skutečně to byla otázka času. A já teda osobně by si teda už teďka kebab nedal, a už jsem ho neměl několik let a upřímně mi to ani vůbec nechybí. A bohužel bylo dost takových lidí, kteří ten kebab jedli, ale snad aspoň tohle přimějete lidi si uvědomit, co je to za hrus. Jednak tím, že prostě ten kebab často mají ti, kteří jejich kultura je úplně neslučitelná s tou naší, především ty muslimáci a podobní. A za druhé, že prostě z toho můžou být takovéto otravy relativně snáze, než z normálního jídla. A snad to konečně přispěje k tomu, aby kebaby tady u nás zmizely. Protože zakázat kebabárny, to by bylo moc snadné a moc levicové, k tomu bych já moc klouzat nechtěl, ale pokud si lidé uvědomí, co jsou ty kebabárny zač, a přestanou tam chodit, a oni ty kebabisky sami zkrachujou, tak tím pádem se jich zbavíme bez nějakých levicových zákazů normálně tržním způsobem. No a na závěr jedna taková perlička, co se stalo teď v Německu. Já mám v Německu dvě tety, jedna se tam přestěhovala už v 80. letech, druhá pak o něco později. A ta první, ta si tam vzala muslima, aby mu zajistila občanství, protože ona už měla německé občanství a tam tehdy, nevím jestli teď, ale tehdy tam platilo, že když Němka si vezme někoho cizího, tak on získá taky německé občanství a i když se rozvedou, tak jemu to občanství zůstává. Tak oni se takhle domluvili, že rok jakoby fingovaně budou spolu, pak se zase rozvedou a oni za to dá spoustu peněz. No a její rodinu to takhle dostihlo, protože ta její sestra, která se tam přistěhovala potom, tak ta se tam stará o muže na vozejku, o rodilého Němce. A kvůli tomu,
že tam teďka přibývá tolik těch muslimáků, tak je tam nedostatek bytů, tak německá města vyhazují ty původní Němce a ty starší slušné přestěhovalce třeba ze zemí Visegrádu, tak je vyhazují z bytů a do těch bytů namísto toho právě nasazují ty kremigranty a uprchlíváky. No a právě tu její sestru, která se stará o muže na vozíku, vyhodili z bytu, aby tam místo toho mohli nacpat ty kremigranty. Takže opravdu, jak se říká, boží mlyny bylo pomalu, ale jistě, ale nemělo to doskynout tu její sestru, ale přímo jí. No, to je pro dnešek všechno. Doufám, že další týden nebude zase tolik materiálu k oglosování, protože čím víc takového materiálu je, tak tím většinou tak tím méně svobody tady bývá a tím víc nás ožebračují, ale na druhou stranu, jak jsem říkal, je to důkaz toho, že už ten režim mele z posledního. No a příští týden se opět uvidíme u dalšího dílu mého národně demokratického pořadu z Ostra.